Dobrý den, jmenuji se Kateřina Hořínková a ráda bych vám představila náš nový projekt Kniháru. Je to projekt, který vzniká v rámci aplikačního semináře, jako ty ostatní. Tvoří vlastně ten realizační tým, tvoří 5 studentek KISKu. Jsou to Marta Konířová, Vlaďka Váňová, Monika Hloubková, Radka Sičová, potom já a naší garantkou je Iva Zadražilová. Tento projekt vlastně má za cíl alternativní podporu čtenářství. Chceme formou sdílení našich příběhů, prožitků a emocí z četby přilákat populaci dospělého čtenáře, který by jinak nečetl, a formou vlastně sdílení těchto prožitků, aby je to třeba přinutilo buď tu knihu si přečíst znovu nebo poprvé. Projekt Kniharum vlastně už sám v názvu má takovéto specifikum, co asi od něj můžete čekat. Knihy a rum. Myslím, že knihy vám snad vysvětlovat nemusím. Rum je vlastně zkrátka rok v událostech a myšlenkách. Ten rok, to vlastně znamená, že bude náš projekt realizován v průběhu jednoho kalendářního roku, 365 dní. A je to koncipované na bázi 365 fotek. Já nevím, jestli tento projekt někdo z vás zná nebo tvoří. Je to vlastně každý den vyfotíte jednu fotku. Jsou to takové jako blogy. V našem případě to vlastně bude aplikováno na knihy. V sekci události budou každý den zveřejňovány nějaké literární významné výročí a bude se k tomu vázat jedna kniha, která bude doporučovaná v souvislosti s tímto výročím. V sekci myšlenky to vlastně bude taková stěžejní naše sekce, kde se budeme s vámi snažit sdílet naše pocity a prožitky a zážitky z četby. Každý den bude publikována na webu jedna kniha, u které bude nějaký příběh náš. Buď se bude týkat přímo té knihy, toho příběhu té knihy, nebo příběhu, který my jsme s tou knihou prožili, jakou cestou my jsme se k té knize dostali, co nám ta kniha dala. U této sekce bude sekce komentářů pro čtenáře a velice uvítáme, pokud tam s námi budete chodit diskutovat a bavit se a sdílet vaše pocity z té knížky, aby prostě jsme mohli i my vidět, jak tu stejnou knihu vnímá někdo jiný, než jenom my. Takže v kostce vlastně projekt Kniharum budou v realizaci webové stránky, které budou mít dvě části. Ta jedna částka bude ta myšlenková, ta emocionální na sdílení těch prožitků a druhá sekce bude věnována právě tomu kalendáriu, aby to bylo i trošku vážnější, abyste se tam mohli i vlastně něco dozvědět. Úmrtí, narození známých autorů a k tomu bude právě provázána ta vážnější kniha. Budeme velice rádi, když nás navštívíte na jedné tady z těchto adres, případně se k nám připojíte na Facebooku, budete sledovat, co vlastně se s náma děje. A od 1. ledna doufám, že se s námi budete i aktivně spolupodílet na tvorbě toho webu. A teď, abych nemluvila jenom já, tak jsme si pro vás připravili takové kratší video, kde si můžete poslechnout i názory mých spolupachatelek. Děkuju. Sešlo 5 úžasných žen, silných osobností, které zaručí to, že podle mého názoru projekt dopadne nejlépe ze všech projektů. Projekt Kniharum vznikl v rámci předmětu aplikační seminář. Aplikační seminář je předmět pro ministerské studenty KISKu. My vlastně v Kniharum předvedeme všechno, co jsme se dosud teoreticky naučili. Těšte se.
jako my, že většina doporučování z nich je založena na rozebírání jejich obsahu, případně na tom, jak se nám ten obsah líbil. Ale my bychom se chtěli zabývat i tím, co je to kniha jako předmět, co jsme s ní zažili, jak vypadá, co znamená naše život. Já bych měla mluvit o čtení a o sdílení a o čtenářství. A myslím si, že čtení je jedno úplně z nejkrásnějších věcí, co člověk může na tomhle světě zažít a co může sdílet, co může vnímat. Chtěli bychom si s vámi povídat, chtěli bychom s vámi trávovat, diskutovat. A chtěli bychom, aby vás knížky, o kterých budeme mluvit, nějakým způsobem zaujaly, aby vám něco řekly. A chtěli bychom vám právě naše příběhy, to, jak nás pět obyčejných holek žije, jak vypadají naše dny, koho potkáváme, jaké knížky čteme, jaký literární postavy na nás číhají za rohem. A budeme hrozně rádi, když nás budete sledovat a když se s námi budete číst. Projekt Knihárům je inspirován projektem 365 fotek. V našem provedení se bude jednat o 365 knih v rámci jednoho roku, tudíž je adekvátní podtitul Rok v událostech a myšlenkách. S cílem projektu je sdílet prožitky z četby pomocí příběhů, emocí a různých věcí, které se k knihám stavují. Naším řešením je vytvoření webové stránky, která bude obsahovat dvě části. Emocionální, kde budeme sdílet naše zážitky s konkrétními knihami, a racionální, jakýsi kalendárium, které bude spojeno s literárními výročími. Výsledkem tedy bude doporučování denně minimálně dvou knih. Jedna emocionální, dle našich osobních preferencí, a jedna, která se bude vázat ke kalendáriu, k nějakému knižnímu literárnímu výročí. Tak si to s náma vzpůsobí.